V dalším příspěvku víte, co je Asyncrat. Asyncrat je malý, efektivní, neunikátní a sám o sobě ne až tak zajímavý Remote Administration Tool. Investigace ESET ukázala, že jde pouze o vrchol ledovce. ESET rozkryl rozsáhlou síť klonů tohoto open source útočného nástroje a jejich vzájemného propojení, kde se výrobci nebojí krást jeden od druhého a každý chce vydělat na prodej té své nejlepší verze. Příspěvek nabídne vhled do podzemí, kde přijdete s rozpočtem a odejdete s verzí vhodnou k vašemu účelu. O Asynkratu nám poví Martin Knotek, který působí ve společnosti ESET, kde se zabývá analýzou malware, primárně spojený s aktivitami APT skupin. Tak vítám vás, tady tu někde, super. Je to vaše, pane Knotku. Chcete tento mikrofon? Ano, dobře. Hezký dobrý den všem. Pojďme se podívat na Asyncrat. Tak, jak už zaznělo, moje jméno je Martin Knotek, pracuji v ESETu a zabývám se hlavně APT malwarem. Nicméně hlavním autorem tohoto výzkumu je kolega Nikola Kněževič, který rovněž pracuje jako analytik jenom v naší pražské pobočce. Tak, co je teda Asyncrat? Asyncrat je open source RAT, Remote Access Trojan. Je to tool, který slouží ke vzdálenému přístupu na počítač oběti, jak už ten název samotný napovídá. Jako takový je dostupný na GitHubu v podstatě zdarma, asi tak od roku 2019, a tady ta bariéra pro jeho získání je díky tomu velmi nízká. Primárně Asyncrat je používaný jako crimeware, to znamená malware, který umožňuje páchání zločinu. Má mnoho klonů, většina z nich je velmi lehce dostupných, některé jsou dostupné na samotném GitHubu, některé jsou potom ke koupi na stránkách, uvidíme za chviličku. Výhoda Asynkratu je v tom, že je rozšířitelný pomocí pluginů, to znamená každý, kdo ho použije nebo chce použít, může si ho stáhnout a upravit dle svých požadavků a preferencí. A z těchto zmíněných bodů plyne naše motivace, proč se o Asyncrat zajímat. Je to nástroj, které je jednoduché získat, je jednoduché ho upravit, rozšířit, no a proto má smysl se o něm něco dozvědět a věnovat se mu. Základní Asyncrat tedy nabízí tyto pluginy, tyto možnosti. Ovládání a záznam obrazovky, nahrávání webkamery, zaznamenávání stisknutých kláves, krádež citlivých dat, přístup k souborům, spouštění příkazů, případně dalších programů, utilit na dálku, útoky DDoS. V takovémto případě se může více infikovaných počítačů, může generovat provoz, ten se směruje na jeden cíl a tím je proveden tento typ útoku. Asyncrat rovněž se dokáže šířit pomocí USB, obecně pomocí jakéhokoliv vyměnitelného disku. Další pluginy umožňují spouštění kódu v paměti, případně seedování torrentů. Tak, teď poprosím kolegu vzadu v režii, jestli spustí to video. A je tady takový háček. To moje video je designované tak, že ho potřebuju občas zastavit, k tomu dát nějaký komentář a potom pustit dál, což s těmhle nástroji neudělám. Takže proto, až mě uvidíte takhle machat rukou, tak nemám žádný tik, jo? Dávám signál kolegovi tady vzadu, aby to kolego video zastavil a já k tomu mohl něco říct. Takže můžete spustit, prosím. Takže teď se díváme na Asyncrat pohledem útočníka. Výborně, signalizace funguje. Teď se díváme na Asyncrat pohledem útočníka. Vidíme ovládací panel a v tom ovládacím panelu vidíme v podstatě seznam obětí. V naší ukázce je tam jenom jedna oběť a ta se právě připojila. Útočník na první pohled vidí základní informace o té oběti, IP adresu, uživatelské jméno, operační systém a další. Takže poprosím pustit dál. S tou obětí může útočník jednoduše
interagovat, stačí na něj kliknout, vybrat se seznamu, kliknout a zobrazí se mu na výběr velké množství možností. Jsou rozdělené do různých skupin, tady konkrétně jsme se zastavili na keyloggeru, password, získávání těch citlivých údajů nebo na práci s webkamerou. Prosím pustit dál. V této ukázce si ukážeme 2 pluginy. První z těch pluginů bude File Manager. File Manager umožňuje ten vzdálený přístup na souborový systém oběti a v podstatě umožňuje v reálném čase útočníkovi procházet složky a soubory na tom počítači. Takže vlastně tady uvidíme, nebo teď už vidíme, že to je jenom jeden disk, je to ukázka, proto jenom jeden disk. A když to pustíme dále, tak uvidíme, že ten útočník je schopen ty složky procházet a má zase na výběr velké množství možností, může kopírovat, stahovat, nahrávat, spouštět a tak dále. Tak, to byl File Manager a jako další si ukážeme kradení těch citlivých údajů. Opět stačí vybrat danou možnost, útočník je o tom, jestli se to spustilo, nespustilo, jestli nastala chyba, informován a pokud si otevře tu správnou příslušnou složku, tak v ní najde ty očekávané ukradené údaje. V tomto případě nějaký pár uživatelského jména a hesla. Je to vymyšlené, je to jenom čistě pro tuto ukázku. Takže teď můžeme se vrátit do prezentace. Takže tady jste viděli, jak jednoduché je to použít. Za chvíličku si ukážeme, jak jednoduché je to získat. Tento slide nás uvede do problematiky různých klonů a verzí Asyncretu. Slouží spíše pro pobavení, kolik jich vlastně existuje, jak je útočníci pojmenovávají a podobně. Co mám na mysli tím pojmem klonování? Jak jsem říkal, Asyncret jako takový je dostupný někde na GitHubu, někde visí na internetu. Kdokoliv může přijít, stáhnout si ho k sobě na disk, upravit a znovu vypublikovat. No a tady ten proces můžeme nazvat klonování a na jeho konci nám vzniká nějaký klon Asyncretu. Takže to je klonování. Co do počtu klonů, tak jich existuje více než 30. Nejznámější, kromě samotného Asyncretu, jsou potom DCRed a VenomRed. A obecně platí, že rozdíly mezi jednotlivými verzemi, klony, spočívají především v pluginech, v těch možnostech, které nabízí. Takže každá ta verze může nabízet něco jiného, ransomware, kryptotěžbu, vykrádání, kopírovací schránky a podobně. Na tomto obrázku vidíme procentuální zastoupení jednotlivých verzí Asyncretu. Vidíme, že největší zastoupení má samotný Asyncret s nějakou 1/2. V závěsu za ním je potom DCRed už s 1/3. A potom následují méně používané varianty, jako je VenomRed a případně další. Údaje jsou z naší telemetrie za poslední 3 měsíce. Zde vidíme zase jiný pohled na rodinu Asyncretu. Vidíme něco jako vztah rodič-potomek. Jako vzdáleného předchůdce Asyncretu můžeme označit QuasarRed. Nebudeme se mu věnovat moc dopodrobna, stačí nám vědět, že to je taková vzdálená předloha, která sloužila při implementaci Asyncretu. Takže zde vidíme náš Asyncret. Na něm je založený DCRed, naopak samozřejmě, a z něho potom vychází zmiňovaný VenomRed. A samozřejmě je tam mnohem víc a další. A seznam klonů pokračuje. Nyní se podíváme na to, jakými způsoby se vlastně Asyncret šíří. Takže nejpoužívanějším, nejběžnějším způsobem šíření jsou e-maily a různé jejich přílohy. Používané, respektive často používané, jsou rovněž torrenty a ukážeme si okrajově používané PDF soubory. Na tomto obrázku, na tomto slajdu vidíme takový jeden e-mail, který slouží k šíření Asyncretu. Důležité je zmínit, že je v něm nějaká příloha,
v tomto případě nějaký archiv, a v textu toho e-mailu je potom nějaké heslo, které je potřeba zadat právě při otevírání tohoto archivu. Pokud se nám to povede, tak uvidíme spustitelný soubor. No a právě tento spustitelný soubor nám inifikuje počítač právě asyncretem, případně některým z jeho klonů. Jenom poznámka, tento soubor se maskuje jako nějaká objednávka. To je to purchase order sheet.exe. Zde vidíme pro ukázku šíření pomocí torrentů. Tento torrent se maskuje jako nějaká hudba, jsou tam nějaké MP3, vypadá to poměrně legitimně, nicméně jeden z těch souborů je nějaká .lnk. .lnk je nějaká zkratka, nějaký odkaz. A právě tato zkratka, tento odkaz je první krok v celém infekčním řetězci, který ve výsledku vede až k asyncretu samotnému. Pozornější z vás si mohli všimnout, že jsou tam vlastně dva LNK soubory, ten druhý je .mp3.lnk pro extra maskování. Oba dva vedou k asyncretu. Když takový torrent stáhneme a otevřeme, uvidíme to, co očekáváme, nějakou hudbu, nějakou obálku a je tam i ta zmiňovaná zkratka. Ta zkratka je nastavená tak, aby připomínala CDčko, má ikonu CDčka, a tím tak nějak vyzývala uživatele k tomu, aby na ní klikl. My můžeme zobrazit vlastnosti té zkratky, ve kterých se dozvíme, že reálně ta zkratka spouští cmd.exe, nějakou command lineu a potom s nějakýma parametrama. Není teďka důležité vědět, co to je přesně za parametry, spíš jenom je to pro ukázku, jak takový infekční řetězec funguje. Zmiňoval jsem PDF, ukážeme si jednu metodu, která používá PDF. Tato konkrétní metoda cílí na jednu čtečku, a to je PDF Foxit Reader. A ta při otevření nějakého PDF zobrazí varování, ve kterém je jako výchozí možnost důvěřovat tomuto dokumentu pouze jednou, což je v pořádku. Pokud uživatel pokračuje dál, zobrazí se další varování, ve kterém je ovšem jako výchozí možnost přímo otevřít, což už tak v pořádku není. A na toto právě spoléhají útočníci, protože věří, že uživatel má důvěru v to, že ten program, když je první výchozí možnost správná, že bude i ta druhá výchozí možnost správná, což, jak vidíme, není tak úplně vždycky a nemusí být. Pokud uživatel pokračuje, zase se spouští cmd, nějaká command line, zase s nějakýma parametrama, opět není třeba zkoumat, není třeba si pamatovat. Jak už jsem naznačil, tak ten řetězec může být delší, může tam být více kroků, ukážeme si jeden z nich. Takže takový řetězec začíná tím LNK zástupcem, ten už jsme viděli. Z LNK zástupce se spouští cmd, command line, to už jsme taky viděli. A jak to pokračuje dál? Command line pouští PowerShell, PowerShell pouští VBS script, ten pracuje se správcem úloh, ten spouští bat soubor nebo skript, ten spouští opět nějaký PowerShell, ten pouští i injektor a na konci je konečně náš asyncret. Takže tady vidíte, že to je jenom tohle je jenom jeden z řetězců, které se používají. Těch kroků může být víc, míň, můžou být úplně jiné. A ještě bych podotknul, že když se řekne asyncret, tak skutečně myslíme jenom tady ten poslední článek v tom našem infekčním řetězci. Asyncret je skutečně ten spustitelný soubor. Cokoliv mu předchází v tom infekčním řetězci, tak je výsledek nebo produkt práce nějakého útočníka, ale není už to součástí asyncretu samotného. Nyní se podíváme na to, jak se asyncret distribuuje. Abych byl úplně jasný, tak si rozdělíme distribuci a šíření. To, co jsme si probrali teď, bylo šíření. Tím se myslí cesta, kterou asyncret urazí od útočníka k oběti. A nyní se podíváme na distribuci, což je cesta, kterou asyncret urazí od vývojáře nebo prodejce k útočníkovi. Opět jedna z populárních distribučních metod nebo kanálů je GitHub.
může to být Telegram, můžou to být dedikované webové stránky, anebo nějaké crackovací fóra. Tady vidíme DCRed, klon Asyncretu, který je dostupný na GitHubu. Tady bych jenom poukázal na množství forků, které má tenhle jeden konkrétní repozitář 331, což opět podtrhuje, jak jednoduché je jeho použití. Zde vidíme příspěvek na Telegramu, který šíří klon s názvem Necrusred. A můžeme si udělat představu o ceně, která je nějakých $300 na měsíc, případně doživotní licence za $1500. Na tomto obrázku vidíme dedikovanou webovou stránku, na které je ke koupi klon s názvem Silverred. Opět si můžeme udělat představu o ceně. Tady celoživotní licence je za pouhých v uvozovkách $900. A zároveň si můžeme všimnout, že ta stránka jako taková vypadá jako klasická stránka, která prodává jakýkoliv jiný software. Jsou tam nějaké kontakty, nějaká zpětná vazba, nějaké seznam produktů a podobně. Ne všechny recenze jsou čistě pozitivní. Dále tady vidíme screenshot z crackovacího fóra, který šíří klon s názvem Anarchypanel. Tady jsou zajímavé dvě věci. První z nich je odvážný marketing, a dream come true for hackers. Jak jinak prodáme něco, co jsme zdarma stáhli na GitHubu, že? A druhá zajímavá věc je, že ten autor zapomněl svou IP adresu v tom příspěvku, což poukazuje na sofistikovanost a jakýsi skill těch útočníků. Abych to shrnul, co jsme se dozvěděli o Asyncretu. Neustále se objevuje v detekcích, je to aktivní hrozba. Díky své open source povaze je jednoduché ho získat, distribuovat, upravovat. Útočníci jsou vynalézaví a neustále se snaží vymyslet nové způsoby, jak šířit tady ty své výtvory. A jak se bránit Asyncretu? Pozor na e-maily, pozor na aplikace, známé i neznámé, a zejména potom na výchozí možnosti. Torrenty asi netřeba nic dodávat. Obecně můžeme shrnout jako dobrou kyberbezpečnostní hygienu. Takže zde je dost prostor pro dotazy. Nechám tady chvilku vyset kontakty, když vás napadne něco později, můžete si obsat kontakt na mě nebo na Nikolu. Takže díky. Děkujeme moc. Jak můžu jako běžný uživatel zjistit, že jsem ovládaný Asyncretem? Nejvíce lajkovaná otázka. Ovládaný Asyncretem. Jak můžu zjistit jako obyčejný uživatel, že mám nějaký malware? Takže to je takové slepice nebo vejce. Určitě se dá to zjistit, nebo jestli jsem čímkoliv nakažený nějakým antivirovým řešením, nebudu si přihřívat naši vlastní polívčičku, to je určitě jedna z možností. Další z možností, pokud se budeme bavit přímo o Asyncretu, tak Asyncret tím, že je tak populární, respektive tím, že je open source, tak spousta článků, které různé firmy publikují, shrnuje spoustu různých IOCček, takže můžu se zkusit podívat po tomhle, jestli najdu některé, jako může být třeba nějaká persistence, může to být e-mail, který jsem mohl potkat, torrent, který jsem stahoval a podobně. Takže snad nestahovat torrenty, to je po naučení, že jo? Určitě. Je-li to open source, jak těžké je upravit kód natolik, aby ho neodhalil běžný antivirus? Tahle otázka nezáleží na tom, jestli je to open source, ale o tom, jestli dokážu použít a sehnat nějaký nástroj, který ten kód upraví. Takže nevím, jestli to je úplně odpověď. To, že je to open source, může věci ulehčit a může to modifikovat dostatečně na to, aby ty signatury, které v tom hledá antivirus, se přerušily. Otázka je, jak vím, které to jsou. To jako běžný útočník neví, takže často musí zkoušet. Když odpovím tu druhou část, tak můžu sehnat program, který to udělá za mě. V tomto případě může vzít něco, co jsem já získal, sestavil z toho GitHubu a prožene to něčím, nějakou obfuskací, abych byl přesný. A potom ten antivirus zase se zpřetrhají ty signatury a není to detekované. Za co si vlastně platím, když si koupím Asyncret? Pokud je open source a na GitHubu, proč se nabízí placená verze? Dobrá otázka.
Ta open source verze, respektive ta placená verze, je v podstatě to stejné, jako co je na tom GitHubu, s tím rozdílem, že to má třeba jinou grafiku, možná nějaký jiný plugin, ale v podstatě platím za to stejné. A právě proto ti útočníci se snaží vymyslet ten odvážný marketing, jak jsem již naznačil, právě proto, aby si to vůbec někdo koupil. Takže spoléhají na to, že ti, kdo si to kupují, prostě neví a věří, že je to o něco lepší. Přitom není to úplně jako jisté. Pokud jako uživatel stáhnu zmiňovaný škodlivý soubor a spustím ho, dokáží další ochranné vrstvy zastavit spuštění Asyncrat? Ochranné vrstvy. Jaké mám ochranné vrstvy? Zní to jako SPF, ale to asi nebude ono. No. Pokud je to, řekněme, ta čistá verze Asyncratu a mám nějaký antivir, tak tím, že je Asyncrat open source, tak v podstatě všechny antiviry ho znají a dokáží detekovat. Pokud je to nějaká ta upravená verze, jak už jsem naznačil v té předchozí odpovědi, může to být složitější. Takže v podstatě Asyncrat by default by měl být detekovaný každým toolem, který na trhu existuje. Který RED je v Česku nejběžnější? Na to nejsem tady připravený, takže se omlouvám, že nedokážu na tohle přímo odpovědět. Tahle prezentace se fakt zabývá jenom Asyncratem a tahle z hlavy nemůžu si vymyslet bohužel žádné data, takže se moc omlouvám. To je dobře, že si nevymýšlíte. Děkujeme moc. Díky. Díky. Tady můžete dát na to. Děkuju.